Takže ahoj, jsem tady u čtvrtého dílu naší série v Minecraftu a dneska jsem tady společně s Matějem. Ten nám tady bude pomáhat, bude náš sluha a jak vidíte, dostavili jsme náš skvělý barák, je akorát noc. Vidíte, tady máme náš skvělý barák. Natěžili jsme pár surovin, tady vidíte. A dneska si konečně zahrajeme nějaký ten hustý survival a zapneme si příšery. Takže, můj plán zní, každý si vyrobí svůj jakýkoliv meč. No, já jsem si vyrobil ten kamenný a tuto noc půjdeme do toho. Takže Matěj, vyrob si kamenný meč a půjdeme do toho. A zapně si příšer. Mám tady crafting table. Já už je mám zapnutý. No, může si udělat to kompa. A ten nebudeš používat při bo. No, nebudu. No tak ho dej do česky potom. No, ne, jako já se vezmu k sobě. No tak jo. Urážím všechny věci, kromě jablka. Hej, jablíčko je moje! Jo. Tohle jídlo. Dobrou ráno zabít prasata. To je dobrý nápad, díky za radu. Takže, zapni si příšery, máš? Čekat. Mám. Takže jdeme do toho, běž první. Zapomněl jsi si vykraftit kamenný meč. Já mám. Ale ruce. Nechci Máš používat. dřevěný. Tak tady budeme u ohnička. Tak jo, ale mám kameny, já mám dva, ale budu používat jenom dřevo. Hej, nevíš něco? Ale vidím zombíka, jsem viděl. Kde? Tamhle, koukej. Tamhle rovně, tamhle. Jo. A to bylo, já už nevím, ne, už je pryč. Kora. Náš plán zní, budeme jenom tady. Veď k tomu craftingu. Ne, já se bojím. Jdeš první. Vidím dva spidery. Jo? Ale až Já dál. taky vidím. Já se rád. Ale tam je jeden. Jo, do na něj. Jau! Dobrý? Jo, mám. Se najím. Ubyl mi jedna, dva, dva a půl srdíčka. Což je docela úspěch. Vidíš něco? Jen tamhle vlevo spider. Už jde sem. Jo, jde po nás. Tam je další potom. No, výborně. Na. Později si uděláme i luky. Jo, já už mám skoro na jeden, chybí mi jeden string. Nic není. Ale už tam jde spider, Jo. spider. No tak ho zabij. A zde si asi ty půjdeš na kostlivce. Já s kostlivcem má to moc neumím. Já se vždycky. Hele, nejlepší je to ve vodě. Potopíš se, jdeš po něm. Potopíš se, jdeš po něm. Tak. A tamhle vidím zombie. Jdeme po ní. Kde? Ta zombie. Ne, Tam. nevidím. Tam. Přede mnou. A jde po nás. Tak jo. Ale na ní nevidím. Kukátí jsem přivedu. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Tak jo. Pojď sem, kulšáku. Za zombíka, ty jsou strašně lehký. No, tak ho zabij. Ha, Spider. Našeho baráku. Co si to dovolíš? Skákat do našeho baráku. Tak tam běž, no. Kolik máš? Půlku. Je po něm. Zvládnu jsem. Pomal, zombie. Někde je tu zombo. Jde po nás, myslím, že zombo. Až zabijeme Budu mít luk. zombose. Jo, až zabijeme zombos. Ale už zase slyším.
si vykraftit potom luk. Dobře. Mám čtyři. Počkej, já se jdu ještě kouknu do truhly, jestli tam nějaký nejsou. A už se rozjímá. Ale je to pavouk. Promiň, paňo. Pojď. Čekaj, čekaj. A už do něj jdu. No tak dobrý, to bylo. Jo. Mám jeden luk. Jau, mě picnul. Ty jsi školišák. Jau, už zase. Tady máš když tak. Pomoc. Uhni. Jaka, jaka, pojď. A potřebuji jídlo. No takže my to tady ukončíme. My to tady ukončíme. Snad se vám ten tak líbil. A takže, Naťo, ahoj! Ahoj.